Čau, dneska si ukážu nový texture pack, jmenuje se Misa se jmenuje, prostě nějak tak. Je hezký, sice tady tohle budete mít trochu jináčí, ale jak vidíte, tak už je to krásný. A když si tvoříme nový svět, tak dáme, a vlastně nic, takhle dáme, tady jsem něco zkoušel, já mám nic. A tady jsem si připravil pro vás. A jsem si připravil, jak vypadají věci tady. Krásně. Takže tady, jak vidíte, tak to jsou TNT. Teďka si ukážu, takhle vypadají. Pak to tady melony, vypadají fakt reálně, jako kdyby kaktusy, jo, když seknete, jak to spadne takhle. Píst normální a píst lepivý. Takhle, jo. A takhle. Fakt, to je fakt to hezký to. Tady vypadá pájka takhle. Tady je dřevo. Tady je dřevo. A tady taky dřevo. Listí takhle vypadá v poušti. Slunce. Redstone torch. Dyně. A tady je cedule. A cedule s nápisem knihovna, houba a enchant table. Dřevěná deska a kamenná deska. Padací dveře normální rukou, nebo takhle můžete takhle. Lapis lazuli blok, eel, obsidian a do endu. Nebo jak to, já nevím, teďka, ne, to není end, to je do nether, jo, nether. Listí a prkínka, co důležitá. Tady schody, tady nejak se mnou, a tady pískovec, tady tohle a z toho z netheru, tady tohle. Železné dveře a zapomněl, co to omlouvám. To je. Kamenné cihly a dyni, která svítí. Taky to notový blok a UG box, nebo já nevím moc anglicky. Ruditový převaděč, nebo nějak tak. Dávkovač, pec a podhubí. Hlína, normální, a na tom kytky, je taky jde. Minecraft table a truhla, takhle pojená, takhle normální. Dlaždice a kostka z endu, Devendrak. Vozejk a koleje. A to je na vozejku pec. A klip. A zase takhle tady mám už jenom výsledek. A mříže a table skla. Pak ještě mám tady schlé křoví, jo. A tady je to, jak najdete spawn. A ne, jak to ne. Pak je tady melon, kaktus si ukazovali a to se pro vás, jo, vlna a led tady a sníh tady. Voda, ještě je voda a tady je láva. To bylo asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat, protože to by by se mělo tady ukázat všechno, tak by to bylo do nekonečna. A ještě tady je redstone, lapis lazuli, uhlí, zlato, dia a železo. Jsme tady byli fakt do nekonečna. A ještě vám chci ukázat TNT výbuch, jak jsem říkal na začátku videa. Takže poletíme si někam tady, aby jsme to. A když tady dáme takhle páčku, no, necháme. A výbuch. A máme tady třeba písek, jo. Máme písek. Je kaktusu. A ještě jsem si pro vás připravil poslední nakonec ghast, nebo já nevím, jak se to říká. Ještě takhle slunce ještě dáme. A tady, když ho dáme, tak ho rychle ukážeme. Takhle vypadá ghast. On spí asi, ale jako útočí, když nemám kreativ. Toto bylo asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat a to už bylo asi všechno. Jo, to bylo všechno a čau, uvidíme se u dalšího videa
a do popisku dám tenhle texture pack a jo, a ještě u něho musíte stáhnout MC Patcher, jo, to vám všechno dám do popisku, co si musíte stáhnout. Takže to je asi všechno, možná udělám ještě na to tutoriál na ten texture pack a čau, jak si ho nainstalovat, takže čau.